No a ten první den jsme si vydělali prostě třeba 20 tisíc, jo, za to, že jsme takhle někam jeli, točili jsme tam pivo. Tak jsme si říkali, ježiš, to musí být prostě skvělý biznis, jo. Půjdem do toho. Tenkrát to bylo ještě poměrně jednoduchý dostat se s něčím novým na trh. Teď bych to znova nedělala. Teď, kdyby mě někdo řekl, jestli to chci dělat znova, tak bych se asi hodně zamýšlela. Akorát pak, když na Antap někdo napíše, že ta Helena je fakt šťavnatá a dobrá, tak je to takový. No já jsem v té době, jsme vlastně v té době hrozně chtěli stavit vlastní pivovar, ale asi 2 měsíce potom, co nám volal, jsme zjistili, že Kája je těhotná s Aneškou. Teď, kdybych si zakládala lítající pivovar, tak bych musela dělat úplně něco jako jinak, nejlíp, inovativně a asi bych si vybrala nějaký hodně specifický piva. Přátelé, dobrý den. Zdravím vás u dalšího dílu Osobností piva. Se mnou Honzou Grmelou a máme tady dneska Davida Jandu, který ale ovšem moc mluvit nebude, protože před natáčením těsně ztratil hlas. A tím pádem se tady dneska dostáváme do situace moderátora, který nemluví. Ale má to napsaný. Jo, má to napsaný a mě to bude šeptat, nebo vám to nějak zesílíme, otitulkujeme. Máme tady dneska Jirku Chroustovského a Karolínu Chroustovskou. Pivovaru Chroust. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. No a ještě samozřejmě tady máme malého chroustáka, chroustačku, teda bych byl přesný. Takže ano, pokud uslyšíte nějaké ruchy, tak to je přesně tenhle případ. A to je tady ta Helenka, jestli to vidíte, tady je to pivo. Trošku podobná, já myslím, že v pohodě. Takový do zelena jsou holky. No tak nám povězte, jak jste se k tomu vůbec na začátku dostali, jak vás napadlo si otevřít letající pivovar, to jste se jako jednoho dne probudili a řekli si, hele, to je super, budeme vařit pivo. Já vím, že ty máš nějakou historii s Ravenem. A to začalo? No tam to začalo. Vrtiš nás tenkrát hecnul, ať do toho jdeme, že to je jako dobrý nápad. My jsme jako přemýšleli nějaký vlastní pivo, vlastní receptura, ale Vrtiš byl ten, který mě poňouknul a pak už to běželo, no. Po 2016 podzim. No to si pamatuju, to jste takhle jednou jeli nějak spolu dodávkou, ne? A ty jsme nadšeně z té dodávky volala, že kupujem sudy a vaříme pivo. On to Ládě umí tak natchnout lidi pro cokoliv, pro nějakou blbost. Tak jsem řekl, že teda jo, no. Vzal jsem 13. plat z banky a ještě veškerý úspory a koupili jsme takhle naše první sudy. Tenkrát asi 50, ani ne 50 sudů, jo, možná třeba. Jenom na tu první várku vlastně jsme to nějak koupili. 30 sudů, myslím, 30 sudů, no. Takže pivovar začal tak, že jste koupili sudy a to prostě bylo to rozhodnutí, že teda budeme vařit pivo na letačku, nebo bylo tam nějaké hlubší přemýšlení o tom, jestli jo, nebo ne, nebo... No, my jsme vlastně už vlastně předtím nějak jako trošku s tím pivem vlastně koketovali a já jsem založil pivní e-shop, který vůbec nefungoval, byl to hrozně špatný biznis a bylo s ním hrozně moc práce. Ale vlastně na základě toho jsem potkal Ládě Vrtiše, který zavážel. No a nějak mě napadlo se s ním dát vlastně dohromady. Začali jsme jako za Ravena jezdit na festivaly. Tak jsme se vlastně půjčili jejich stánek, jinak jsme si vlastně pronajeli pípy, pronajeli jsme si dodávku a jeli jsme na nějaký festival. No vlastně hned úplně první festival byl Piva Burger Fest. Což je vlastně jako jeden z nejlepších festivalů, na který člověk jako pivovar může jet. Takže tam má v podstatě zaručeno, že tam něco viděla. No a ten první den jsme si vydělali prostě třeba 20 tisíc, jo, za to, že jsme takhle někam jeli, točili jsme tam pivo. Tak jsme si říkali, ježiš, to musí být prostě skvělý biznis, jo. Půjdem do toho. Ty další festivaly už tak jako úspěšný nebyly, ale
prostě nás to bavilo a Kája vlastně taky na základě toho začala pracovat v Ravenu jako sládková. Čili ty jsi to nastoupila až potom? No, já jsem to studovala na chemicko-technologický, tam byl jako obor pivovarnictví, ale věděla jsem, že tam je, přišlo mi to docela zajímavý, ale neviděla jsem v tom, neměla jsem tehdy ponětí, že to bude moje životní dráha. A až vlastně s tím potkáním se s Vrtišem, s tím jako pivním e-shopem, celý takový ty začínající vlně piny pivovarů, tak to tak nějak zakliklo všechno dohromady, no. No a já jsem vlastně tenkrát pracoval v bance a hrozně mě to štvalo, ještě navíc, takže jsem věděl, že chci dělat něco jiného. No a vlastně jakmile jsme zjistili, že by se tím dali vlastně vydělat nějaký peníze, nebo že by nás to v podstatě mohlo uživit, tak já jsem vlastně přestal pracovat v bance a začali jsme to dělat naplno. Teda já vlastně jako jsem zavážel a dělal jsem prostě všechno okolo, jezdil jsem na ty festivaly a Kája vařila naše pivo a do toho vařila ještě v Rignu. A ještě do toho na školy. Ještě studovala, jasně. No. Ale ještě předtím, než skončil s tou bankou, tak to taky občas vypadalo, že skončil v bance v 6 sednul do dodávky, přehodil oblek za tričko a džínsy a jel zavážet. Jo, takže ta představa o jednoduchým letajícím pivovarnictví asi není úplně taková, jaká si lidi možná představujou. Ne. Já si myslím, že to je vlastně docela těžký biznis, být letající pivovar. Já už jsem to vlastně asi říkal párkrát různě, ale člověk je hrozně závislý vlastně na tom pivovaru, kde vaří. A plus teda stráví svůj život v dodávce, no. Když jí má. Ale jinak je to pivo, takže je to super. To bylo moje stavební spoření, naše dodávka. Jo, to je hezká investice do stavebního spoření, do stavby, no. Ty se tam něco chceš zeptat? Kde a kdy jste první várku uvařili? Proč zrovna tam? No bylo to v Ravenu, logicky. To tady má být napsaný, no. Bychom mohli ignorovat vlastně úplně úspěšně, by zajímalo, co by s tím dělal. To bylo hrozně neslušný, já myslím, že bychom neměli. Bylo to v Ravenu, bylo to v listopadu 2016 a byl to stout s takovýma bobama. A v Ravenu to bylo proto, protože jsem tam vařila, takže mě tam nechali si zařádit podle vlastní receptury. No. No a pak se stalo co? Tak jste měli pivo v sudech a teď co jako? Teď vám lidi jako trhali ruce, ježiš, nový pivovar, super, anebo to bylo, tak my to ochutnáme a uvidíme. Tehdy naštěstí docela trhali ruce, řekla bych. Nebo trhali ruce. Bylo poměrně snadné je přesvědčit, aby to zkusili. Kolik jsme měli? Jsme měli jako 20 sudů a nějaký lahve, že? A pár lahví, co jsme se nalahovali tam večer v Ravenu, no. Takže, no, vypadalo to tak nějak, že vlastně Láďa Vrtěš nám hrozně pomohl v začátcích. Že nám vlastně poskytnul svůj mailing list na všechny prostě hospody, kam zavážel v Praze. Takže jsem to vlastně obeslal s tím, že je tady nějaká jako nabídka. Jsme nový pivovar a že rádi zavezeme vzorky toho piva v lahvích. No a vlastně nějaký lidi se ozvali, jsme tam zavezli ty vzorky a poměrně vlastně i dost z nich si objednalo pak jako ten sud, třeba Beer Geek, vlastně už jako první hospoda v začátcích, dno pytle a vlastně spousta hospod, co nám teď zůstalo, jo, co jsou ty naše nejlepší odběratele. Jo, na Palmě, Galerie piva prostě a další. Že ty konce Ale Bar to nebyl, že vznikl z toho Ale Bar. Takže vlastně už vlastně v začátcích našeho pivovaru se utvářela nějak jako ta aktuální odběratelská základna, co teď konc máme. A měli jsme štěstí na časování, no, že tenkrát to bylo ještě poměrně jednoduchý dostat se s něčím novým na trh. Teď bych to znova nedělala. Teď kdyby mě řekl, jestli to chci dělat znova, tak bych se asi hodně zamýšlela. No a co je pro ten letající pivovar nejdůležitější? Ty jsi, jako, nevím, tady tak kdo z vás to řekl, že to souvisí s tím domovským pivovarem, ve kterým vaříte. To asi bude hodně podstatná část toho úspěchu piva samotného. Já bych řekl, že jako nejenom pro letající pivovar vlastně, ale i pro klasický pivovar jde o pivo. Aspoň pro nás. My jsme se od začátku snažili jít nějakou cestou vlastně toho nejlepšího piva, co jsme schopni vytvořit, tak a aby tam samozřejmě nebyly žádné vady a aby bylo dobrý, pitelný,
Nikdy jsme se nějak úplně třeba na tom pivu nesnažili šetřit. Vždycky jsme si říkali, že se do toho piva budeme snažit dát vlastně to nejlepší, co můžeme koupit. A na základě toho jsme byli třeba i dražší než konkurence, ale nějak vlastně to ani nevadilo v té době a díky tomu jsme se vlastně vyprofilovali, že aspoň doufám, že si o nás ostatní myslí, že vaříme vlastně docela dobrý pivo. Jasně. Až to se píšeš, tak se zeptáme na nějakou tvoji věc. Teďka tady mám před sebou ležák. Vy asi vaříte hlavně ale. Dává vůbec pro letačku smysl vařit ležák? Dá se to prodávat za podmínek, který vám umožní to vařit v normální kvalitě a s normálním ziskem? Nebo je to spíš taková sranda, že vás to baví a vlastně vám o ty peníze tolik nejde u toho ležáku? No, vařit ležák je takový... Nejdřív to bylo, že jsme museli. Prostě ta poptávka tam byla. V momentě, kdy člověk dodává nějakým hospodám nebo pivotékám část jeho portfolia, tak skrz ten ležák se dá prodat toho piva víc. Prostě často si začnou ležákem, přidají k tomu nějaký speciály a tak. Co se týče nějakých marží, nebo jestli to vůbec finančně... se to vůbec finančně vyplatí. Tak jo, v momentě, kdy jsme začali vařit teďkon v kloku, tak jo, tak jsme se dostali na nějaký slušný náklady s tím. Jako vlastně na začátku, když jsme vlastně, já bych to možná uvedl, my vlastně teďkon spolupracujeme výhradně s pivovarem Klok, kde jsme si pořídili našich vlastních 5 30 hektolitrových CK tanků. Což je celkem slušná investice. Jo, už to něco bylo. A vlastně jsme s nima uzavřeli nějakou dlouhodobější smlouvu, kde je vlastně zmíněný, že nám jako budou vařit pivo, nebo jestli tam můžeme vařit pivo. A vlastně na základě i tady té investice, vzhledem k tomu, že oni vlastně s náma neměli žádný investiční náklady, ta varna to odvařit dokáže, tak my jsme byli schopni dojednat nějakou vlastně rozumnější cenu vaření, než jsme měli dřív. A na základě toho se dřív ten ležák nějak jako extrémně nevyplatil. Když se do toho započetly vlastně nějaký náklady na dopravu a náklady na vaření, tak na tom byla znatelně nižší marže. Takže vlastně dříve jsme ho ani tolik nevařili. Byla to spíš taková jako nutnost, když jsme potřebovali právě festivaly, nebo když vyloženě nějaký jako odběratel chtěl, anebo jak říkala Kája, pro nějaké vlastně rozšíření té jako nabídky v konkrétní hospodě. Ale na druhou stranu teďkon už se nám ten ležák i vyplatí finančně a vaříme ho nastálo. A je to hezká exportní položka, je teda ležák, nutno dodat. Jo. No, no. To nikdo není až tak zvědavý na nějaký kyseláče z České republiky, a spíš na ten ležák obecně. Jasně, a s cenou problém není na exportu. Zatím jsme asi problém neměli, ale my teda až tak jako tolik nevyvážíme a vyvážíme spíš zatím do západní Evropy. Uh-huh. A tam jsme, zrovna jako konkrétně u ležáku, jsme na problém s cenou nenarazili. Jasně. David se ptá, kdy vznikla, jakým způsobem vznikla spolupráce s Klokem? Proč se zase vlastně začali s nima dělat to pivo? No, a to jsme se tak jako... To je tvoje historka. Já si jako vzpomínám, ono už je taky docela dlouho vlastně, co jsme začali vlastně spolu jednat o tom, že vlastně uděláme něco dohromady. A vlastně začalo to tak, že nám volal Kuba Sichra, že vlastně staví nový pivovar a jestli bychom tam nechtěli vařit. No já jsem v té době, jsme vlastně v té době hrozně chtěli stavit vlastní pivovar, ale asi 2 měsíce potom, co nám volal, jsme zjistili, že Kája je těhotná s Aneškou. takže jsme tak nějak jako otočili. Zhodnotili jsme situaci. Když jsem se díval na to, kolik bychom vlastně do toho museli investovat, kolik bychom si museli půjčit, jaký obrovský to bylo, by to bylo riziko, tak jsem začal přemýšlet nad tím, jestli by tady nebyla nějaká jiná cesta. No a vlastně my
Vždycky, když jsme někde vařili, tak jako primární problém byl v tom, že ten pivovar na nás přestal mít kapacitu. A já jsem se vlastně tady tomu problému chtěl nějakým způsobem vyhnout. No a nějak jsem se nad tím zamyslel, zjistil jsem, že kluci tam chtějí dělat vlastně varnu, která je na 30 hektolitrů a má 4 nádoby. Takže jsem začal počítat, že ta varna by v podstatě při nějaké jako úplně maximální možné kapacitě dokázala uvařit třeba až nějakých 40 000 hekto, takže jsem si říkal, tam problém asi nebude, tam prostě vždycky někdo může přijít a prostě tu jednu várku odvařit, buď my, že jo, nebo kluci. A vždycky vlastně je problém spíš v té kvasné a ležácké kapacitě. Mm-hmm. Takže na základě toho jsem si řekl, že když si vlastně koupíme ty vlastní tanky, kde kam budeme moct vařit vždycky jenom my, tak se nikdy nemůže stát, že by ten pivovar na nás přestal mít volnou kapacitu. Tím mě trošku přivádíte na myšlenku, jak moc pro malý pivovar, ať letající nebo kamenej, dlužíte ten marketing v dnešní době. Je to jenom o tom, že máš dobrý pivo a ty zákazníci zatím přijdou, anebo musí to být jako o hezké grafice, musí to být o vymazlených flaškách a no vidíš, to tam taky máš. Jsem dostala v rámci novoročních jako nějaký bilancování, jsem dostala za úkol marketing. Vedle všeho ostatní. Bylo mi řečeno, musíme začít dělat ten marketing, tak zatím jsem si poslechla dva podcasty a nejsem z toho moc moudrá, takže je to takový organický z naší strany. Prostě děláme věci, co se nám líbí, vizuálně, chuťově a všechno, co vzniká na našich sociálních sítích a celý ten jako vizuál pivovaru, tak je skutečně od srdce, no. Takže to musí být upřímný, říkáš. Je to upřímný a dost často psaný na záchodě, kdy člověk má jedinou chvíli klidu od dětí. No, ale jako já si myslím, že je to začíná být čím dál tím důležitější, ten marketing. Že, je to důležitý. Že třeba před 5 lety, když jsme začínali, tak vlastně marketing nedělal vůbec nikdo. Ale teďkonc, když už třeba nějaký pivovary vlastně vyrostly nad určitou velikost a můžou si dovolit vlastně do toho začít investovat, tak jakmile to člověk nemá, tak se začne znevýhodňovat vůči těm pivovarům, který to mají. No, prostě marketing byl dodávno takový abstraktní slovo pro nás, no. Ale my začínáme chápat tu důležitost i toho, jak se člověk prezentuje. Hmm. To mi tady odkazuje na jednu českou političku, jestli je důležitý mít profesionální fotky, nebo jestli jsou lepší ty vlastní. Třeba s pávem profesionální, nebo i bez páva. Je to jedno, nebo má to nějaký vliv na to, jak ten pivovar vystupuje? Já zrovna ty fotky si myslím, že jsou fakt jako jedno, no. Jako 70 měsíčně bych za to určitě nedal. A oni ty filtry, co jsou jako předinstalovaný v rámci toho Instagramu nebo telefonu samotného, tak to stačí, aby člověk byl hezký. Jo, jako, myslím si, že stačí prostě dobrý telefon a snažit se o to. Jo? Dávat tam prostě ty posty třeba jen dvakrát, třikrát týdně aspoň. Spíš konzistence, než nějaká jako nadprůměrná kvalita. No. Což to jako nám třeba... Nejde ani jedno. Nám to moc nejde. Ano. Autenticita je rozhodně důležitá. To je to slovo. Máš na jazyku, víš, jen to říct. A to je dobrý, že s tím nemáme problém, protože nemáme nikoho, kdo by to za nás dělal, že jo? No. S autenticitou. Jak moc důležitý je pro pivo ten příběh za tím pivem? Tady vidíme Helenu, že jo? Tady vidíme živou Helenu. Jak je to s těma příběhama, za těma jednotlivými značkama? Já myslím, že lidi to mají veskrze hrozně rádi, ať už je zatím nějaký konkrétní človíček tady, nebo že Jura má svůj ležák a tak. Baví je to, ale ne vždy se ten, nebo takhle, ne každý pivo má svůj příběh. Zas takový pohádkáři nejsme. Ale v momentě, kdy má, tak bych řekla, že lidi si k němu líp vytvoří vztah, kupují si ho opakovaně a když se to pivo vaří znova, tak si ho rádi koupí. Hmm. Akorát pak, když na Antap někdo napíše, že ta Helena je fakt šťavnatá a dobrá, tak je to takový. No. Čili udělat pivo, který se jmenuje XY, jenom protože jsem se zrovna probudil, není ta správná cesta? Ale tak
ta cesta tam u většiny těch piv taková je. Nebo takhle, každý to pivo vzniká s nějakým záměrem, ať už je to zábavná surovina, zábavný pivní styl, ale ne vždy je zatím zábavná osoba nebo zábavný příběh. No, to bychom asi pohali, kdybychom se tvářili, že jo. A za nějakým z těch vašich piv je nějaký hodně zábavný příběh? Máme nějaký zábavný příběh? No, já bych řekl, že primární problém u nás je, že těch piv vlastně děláme tolik, že jako nemáme dost příběhu. Tak říkám, nejsme nějaký pohádkáři, abychom u každého měli nějakou originální story. Asi vlastně jako největší příběh je za těma jako osobníma pivama, no, právě jako Jura, Helena, Aneška. Teď budeme dělat i Karolínu, aby to Kaje nebylo líto. No, konečně. A pak pravděpodobně ještě budeme muset dělat Tomáše. To je vlastně náš to kolega, který dělá vlastně všechny závozy. David se ptá, kam se ze znaku vytratil ten chroust, protože je tam nápis chroust, ale není tam žádný brouk. No, to přišlo s naším grafikem novým. Ne, tak my jsme se vlastně od toho znaku asi chtěli vlastně trošku odprostit, no, možná jako hlavně já, jako já jsem od malička chroust a nějak vlastně to jako ta asociace s tím hmyzem na etiketě mi nepřišla, nebo na etiketě a jako celkově grafika toho pivovaru mi nepřišla jako úplně správná cesta. No, většina lidí. Dodat, no. Že aby se to jmenovalo pivovar chroust, tak jsem musela já za to agitovat a ne zrovna krátkou dobu. A to jsem ještě tenkrát byla za svobodna. Abych pojmenovala po svém příteli pivovar, no, tenkrát. Prostě jsme bojovali, ale myslím, že teďkon dobrý. Teď snad bude nějakou dobu klid. Žádná nová vizuální identita, doufám, pár let nebude. Vy jste to trochu už nakousli, ale jak vznikají vaše recepty? Kdo za to může? Je to tvoje dílo Kájo, nebo to děláte dohromady nějak? No, zpočátku to bylo jenom moje dílo, ale čím víc Jirka o tom tím žije vlastně, čím víc čte, vnímá to, co vaříme, ty nuance v tom a tak tím víc se z toho stává takový jako společný dialog těch piv. Takový ty technický věci, jakože kolik sladu tam dát, aby to bylo taková stupňovitost, to je pořád na mě, ale tvoříme to dohromady a většinou jde buď o nějaký styl, který chceme uvařit, nebo nějaký zajímavý chmel, který chceme mu dát to nejlepší, v čem může vyniknout. No. Já bych řekl, že tomu poskytuju spíš jako nějaký jako spíš jako právě marketingový podklad, že třeba někde čtu nějakým třeba zajímavým chmelu, který bychom mohli použít, nebo jsem viděl, že nějaký pivovar z Ameriky uvařil vlastně tady to pivo a vlastně vedla k tomu nějaká tady ta cesta, používal třeba nějakou novou techniku, který bychom mohli vyzkoušet. Takže vlastně já tomu spíš dávám nějaký jako takovýhle impulzy a pak vlastně na Káje, aby to zrealizovala. Takže vlastně díky bohu na mě není 100% odpovědnost za ty piva. Je to hlavně na Káje. A čili ty přijdeš s nějakou vizí a Kája ji potom zhmotní do toho receptu? A já hezky říkám, Ježišmarja. To chceš po mně zázraky. Ne, je to vždycky o nějakém jako dialogu a ty podněty jsou, řekla bych, že od obou prostě. Když nás něco zaujme a vidíme něco, co bychom buď si chtěli zavařit, anebo nějakou zábavnou surovinu nebo styl, který bychom chtěli zkusit, tak to uděláme. No. Ale myslím si, že je skvělý, vlastně, že se o tom můžeme bavit společně, že tady probíhá nějaký dialog, protože jinak bychom měli tichou domácnost. Přesně tak, protože dva lidi prostě, když se baví, ve výsledku vymyslejí víc než samotný člověk. Že můžou nějakým způsobem sami sebe challengeovat, to bude z toho druhýho i. A vlastně bychom třeba i byli rádi, kdyby nás jednou bylo ještě trošku víc, aby jsme to třeba mohli diskutovat v nějakém ještě širším kruhu vlastně sládků. A tak třeba jednou, no, třeba jednou se nám to podaří. Prosím? Vyjde na vás, my tě neslyšíme vůbec. Na stejné vlně. Jo, určitě, no, určitě. Tak chce to mít jako stejně vlastně naladěný lidi v tom týmu, no. Jako, když člověk vaří moderní piva, tak když je tam vlastně člověk, který ho ty moderní piva nebaví
a vlastně k ním nemá moc co říct, tak je to vlastně trošku zbytečný. No. Ideální je vlastně mít v tom týmu člověka, který tím pivem žije, rád ochutnává nový věc. No, nebaví tě to, co říkám, jo? Ale kluci, dejte mi kluci 10 minut, já ji uspím a pak budeme mít 3/4 hodiny klid. David se ptá, jak přistupujete ke kvalitě? Jakým způsobem řešíte, jaký máte pivo, jak ho kontrolujete, jak přistupujete k tomu, když vám zavolá hospodský, hele, tady jsem měl vašeho Juru a je to nějaký zkažený. No tak vlastně kvalita je u nás na prvním místě. My se primárně vlastně to pivo snažíme jako uvařit, což jako ne vždycky děláme sami. Vlastně spoleháme se na ten pivovar na Klop, kde on to pivo vaří, tak aby bylo uvařený dobře. To znamená s co vlastně nejnižším kyslíkem, bez vat, prostě aby to byl kvalitní produkt. A takže to je vlastně jako první věc. No a to vlastně v průběhu toho procesu ho buď se někdy snažíme vařit sami, což teď vlastně úplně moc jako nejde, protože Kája musí být s Helenkou, takže je takový jako složitější. Nicméně to pivo se vlastně snažíme kontrolovat v rámci vlastně toho procesu výroby xkrát, vlastně co nejvíckrát můžeme, aby jsme vlastně předešli jakýkoliv problémům. Když tam třeba nějaký problémy vzniknou, tak aby jsme ještě měli čas je nějakým způsobem vyřešit. A co se týče vlastně přístupu k reklamacím, tak vždycky bez rozdílu je uznáváme. Jasně. A je to i pro případy, kdy vidíš, že třeba ten zákazník má tendenci to zneužít, nebo to se nestává vůbec? Přijde mi, že se to nestává. Ještě jsme nenarazili na člověka, který by se to snažil zneužít. Vždycky tam byl nějaký problém. A ono vlastně u toho piva, jak se to dělá přece jenom dost rukodělně, těch problémů může vzniknout docela dost. I co se týče třeba přistáčení, může v tom být nějaký bordel v tom sudu, může být třeba pěnivější nějaký sud. Takže fakt vlastně ani nad tím nějak jako nepřemýšlíme a vždycky to vyreklamujeme. No a kde ty osobně vidíš největší problém českého mini pivovarnictví, co se týče kvality piva? Protože předpokládám, že vy ochutnáváte spousty piv, abyste měli představu o trhu celkově. S čím se setkáváte často? Já si myslím, že to je možná nějaký vlastně jako nedostatek vybavení těch pivovarů. Protože ono vlastně na to, aby člověk uvařil pivo a stočil ho vlastně s nízkým kyslíkem, tak potřebuje mít v pivovaru kvalitní vybavení. Musí prostě přetahovat buď se s tím COčkem, což je drahý, nebo musí mít nějaký generátor dusíku, který taky něco stojí. No a co týče toho stáčení, tak to je ještě jako další věc. To je samozřejmě jako hrozně nákladný pořídit si stáčečku, která je schopná vlastně to pivo naplnit s nízkým obsahem kyslíku. Takže si myslím, že to je vlastně jako určitá podvybavenost, jako jeden z těch problémů. Druhý problém možná je, že vlastně lidi třeba úplně jako 100% nevědějí, jako na co by se v té výrobě měli koukat. Právě jako třeba ten obsah kyslíku. Že není moc pivovarů, který by to nějak jako měřilo a dělali si záznamy ohledně toho. Kde vidíš budoucnost pro pivovar Chroust? Co chystáte na blízkou budoucnost a na vzdálenější? Máte nějaký sny, co byste chtěli zrealizovat třeba za 5-10 let? Jasně. No tak jako první věc teď konce je, že musíme ty naše dcery dostat do nějakého jako rozumného věku, aby jsme měli už trošku víc času. Ale vlastně už jako od začátku jsme chtěli stavět pivovar. Zatím se to nepodařilo, ale vlastně ta myšlenka pořád přetrvává a pořád vlastně bychom jednou ten pivovar chtěli mít. Takže ta budoucnost je tam, no, udělat si jednou vlastní pivovar a vařit si tam vlastní pivo. A mít to až do konce života, pravděpodobně. Jak by také pivovar měl vypadat? Mělo by to být tady v Praze? Nebo by to mělo být někde úplně jinde? Mělo by to být s hospodou? Nebo?
No. Jenom výroba piva bez... Ale přemýšleli jsme nad jako všema možnýma variantama, popravdě. A vlastně furt se to nějakým způsobem měnilo, jo. Ale teďkonc aktuálně bychom měli rádi pivovar někde co nejblíž Prahy. Otázkou je, nebo i v Praze, otázkou je, jak to bude vypadat jako s různýma místama, který bychom si mohli pronajmout, protože samozřejmě čím blíž Praze, tím je to dražší. Takže uvidíme, jako, na co nakonec narazíme. A takže asi to bude nějaký pronátej prostor, protože si nedovedu představit, že bychom někdy našetřili na to, že bychom si ještě udělali vlastní barák k tomu. Bude stačit ta technologie. No ta technologie, uvidíme, na co bude mít prostě v tu chvíli, až se to bude dělat. Kdybyste měli něco poradit lítačům, kteří teďka začínají, co byste jim řekli, že mají udělat, nebo jak byste to udělali třeba vy sami jinak, kdybyste museli mít ten lítající pivovar v dnešní době? Tak důležitý je to, že bychom museli. Za mě asi nějaká odlišnost, jakoby ten trh už je teď tak saturovaný nějakýma jako kvalitníma, stabilně kvalitníma pivovarama, který vařejí napříč stylama a vařejí to všechno jako velmi dobře, naprosto nadstandardně dobře, že teď, kdybych si zakládala lítající pivovar, tak bych musela dělat úplně něco jako jinak, nejlíp inovativně a asi bych si vybrala nějaký hodně specifický piva. No, já bych řekl, že pokud nemáte zkušenosti s vařením piva na velký varně v nějakém pivovaru, tak se nad tím zamyslete určitě, jestli to dělat nebo nedělat. Protože ten trh je teďkonc už tak jako hodně konkurenční, že když člověk přijde s pivem, který už jako od začátku vlastně není fakt dobrý, tak si ho ty hospody odškrtnou jako průměrný pivovar. A už jakože třeba ochutná jedno, dvě piva a už pak nemají úplně motivaci zkoušet ty další, i když se třeba ta kvalita zvedá. Tak už vlastně jako to první pivo, který vlastně vrhnou na ten trh, musí být fakt dobrý. No. A to je jako jedna věc. A druhá věc je, podle mě by měli mít nějaký plán. Jo, měli by vědět, že třeba tady prostě nějaký kámoš staví pivovar, a vím, že tam vždycky budu mít vlastně svoje místo na vaření piva, jo? Nebo mám nějaký peníze bokem, chci stavit pivovar a tady to je jenom něco, abych vlastně začal nějak budovat ten brand. Kájo, dokázala bys nějak říct, z jaký části ti pomohlo tvoje vzdělání pro to, abys mohla vařit dobrý pivo? A nebo to byl jenom drobný střípek do té celkové skládačky těch zkušeností a toho, co spotkala po cestě, když jste tady to společně založili a provozovali? Řekla bych, že to vzdělání je určitě užitečný. Že člověk měl nějaký základy biochemie, chemie nějakých, jako i tím, že jsem studovala chemicko-technologickou, tak jako určitý technický vzdělání, že člověk prostě ví, jak funguje čerpadlo a nějak se s tím umí poradit. Ale u toho kraftového piva, tak jak to vaříme my, tak bych řekla, že většinou užitečných věcí, které jsem se naučila a které aktivně používám pro to, když tvořím recept nebo čtu o něčem novým, tak jsem se naučila třeba v posledních 3-4 letech a to už jsem ze školy. No. Takže ten základ je výborný, člověk ví, o čem se mluví a nemusí se dívat na to, co jsou, já nevím, nějaké chemické sloučeniny, jak fungují, nemusí se složitě dočítat takový ty informace o sladech a podobně, že ten jakoby základ má, ale tím, že teď to, co vaříme, tak jsou vlastně ty nejnovější trendy a nejnovější poznatky a to, co ještě není v učebnicích a v učebnicích ještě hrozně dlouhou dobu nebude. Takže základ je to dobrý, ale je to hodně o tom, co člověk přečte v poslední době. No, pořád člověk musí zůstávat tak nějak informovaný těma nejnovějšíma poznatkama, nejnovějšíma studiema, nejnovějšíma. No třeba v ochmelech se teď zjišťuje mnohem víc, než se vědělo před 10 lety a bohužel to ještě se nepropsalo ani do těch učebních plánů, ani tak. Ale nutno poznamenat, že jsem studovala školy, které jsou
docela všeobecný, jo? Že i ta podskalská to bere tak jako ze široka a jenom takový ty jako stabilní základy, jak se dějí ležáky, já nevím, jak si spočítá stupňovitost piva na základě toho a toho sypání a tak. No. Ale to, jak se, já nevím, jak správně nadávkovat dry hop do toho a toho piva, když máš tolik a tolik proteinů v sypání, to se tam člověk nedozví. No a když budu začínající sládek, který teda si třeba udělá tu podskalskou, nebo nějaký učňák, nebo tady Davidovku rozbír akademii, co pak mám udělat, abych se mohl stát dobrým sládkem, který umí vařit piva podle těch moderních standardů kvality, moderních standardů chuti a zajímavosti? Ochutnávat. Hrozně jako důležitý je ochutnávat co nejčerstvější piva z té produkce, která tě potenciálně zajímá. Jo, ať už jsou to ale, ať jsou to ležáky, ať už jsou to ovocní piva, spontánní piva. Prostě nachutnat si, co vlastně zákazník chce a kde je ta špička, kde, kam se vlastně člověk chce dostat. No a pak prostě sledovat, co vařejí pivovary, který tebe samotného inspirují. Třeba Instagram je můj velký zdroj inspirace, protože prostě všechny ty pivovary, který frčejí v uvozovkách, tak prostě hodně informací se tam člověk dozví o těch pivech, co používají za kombinace chmelů, jo, který styly komplementují kterou surovinu a tak. Takže sledovat prostě, co se děje tam, kde by člověk chtěl ideálně bejt, tam, kde by ty piva chtěl mít. David sice říkal, že jsem otázku změnil a nezměnil. Kdybyste byli pivo? Jaký byste byli pivo? Kdo bychom vás našli? Kdo by vás čepoval? Začni, ne, prosím tě. Kdybych se čepoval? Taky. Na nějakém festivalu letním veselým. A co bys byla za druh piva? Co bych byla za pivo? Nějaký navoněný pšouk. To nás jednou řekli, že vaříme navoněný pšouky. Tak nějaký navoněný pšouk, nějaká zábavná, lehká neipa, nějaká hodně jako ovocná. Taková tak, když člověk jí pije a pak když si krkne, tak cítí ten chmelež v nose. Jirko? Ty, já fakt nevím, no. Jako asi bych byl rád nějaký pivo, který je dobrý. Jo. Naše pivo možná... bys chtěl být. Naše pivo bys chtěl být. Snad doufejme, no. Čas od času se podaří. Ne, já bych chtěl být nějaký pivo, který zraje do krásy. To znamená nějaký třeba Imperial Stout, nebo něco takový jako fakt sladovýho, který jako s časem je trošku lepší, no. S tímhle já žiju. Krásný. Zraje do krásy. Kdybyste chtěli něco říct závěrem, co by to bylo? Já si myslím, že bychom byli takový jako negativní vlastně, jako s tím. My jsme negativní. No, jako v podstatě jsme říkali lidem, ať jako se nepouštějí do vaření piva. Ale... A že musí studovat angličtinu, aby mohli vůbec vařit. Ne, není to pravda. Hlavně jsou odvážní. Ať to zkusej určitě, ale ať nad tím přemýšlej. Jo? Ale jako pivo je úplně skvělý biznis, který je... skvělý dělat, je tady hrozně moc lidí, kteří jsou fajn, je to jsou výborná. Divný, ale jsou výborný. Je to výborná komunita, člověk má najednou prostě hrozně moc kamarádů. Já vlastně, když jsem dřív viděl v korporaci, tak jsem to úplně nesnášel, ale teď si v podstatě každý týden říkám, že jsem si vybral dobře jako ten obor, který dělám, že to je super. To je legrace, je to každý den trochu jiný. Tak ty piva se pořád vyvíjí, je to fajn. No. Jeden den má člověk v obýváku Honzu Reich a druhý den tady Honzu Grnol. Vítáme všechny Honzy, to nějaký, jestli je nějaký Honza, tak může takže přespat tady u nás. Pokud na je Honza, tak tady máte volný místo samozřejmě u proustovských hrobů. Ne, je to velká sranda, je to dřina a je to frustrující občas hrozně, ale je to velká legrace. No. Takže jděte do toho. Ale naučte se anglicky. Dobrá, takže to byla Kája, Jirka Choroustovští z pivovaru Choroust. Já vám děkuju za rozhovor a přeju vám, ať se vám hlavně hodně daří v budoucnosti a třeba nějaký ten pivovar na těch 50-100 tisíc za těch 10-15 let mít budete taky. Co jste tady vyprávěl, když jsem tu nebyla? Či budeme stavit pivovar? Ne, to jsem neříkal, že bychom jednou chtěli. Jsem říkal, no. Teoreticky. Hele, Honce, děkujeme. Bylo to moc milý. Zase.
Zase někdy, no. Ať se daří zase někdy u piva. Děkujeme. Takže přátelé, to byl další díl Osobností piva. Budeme rádi, když ho pošlete svým kamarádům, aby se taky podívali, co tady ti dva společně tvoří a čím můžete třeba vypomoct jim, minimálně třeba nákupem piva. Co vám daří a zkuste nám tam dát třeba nějaký like nebo si to přihlásit k odběru, protože to je pro nás taky hodně důležitý, když máme tu zpětnou vazbu, víme, kdo se na nás dívá a čím víc vás bude, tak mezi tolik lidí se potom dostane ta pivní osvěta, kterou se tady snažíme. Díky moc. Díky. Díky. Já jsem teďka jel vlakem z Prahy nedávno a všiml jsem si, že tam máte pivo v nabídce, což mě příjemně překvapilo. Vím, že už to nějakou dobu trvá tady ta spolupráce. Jak vznikne to, že se kromě Prazdroje, který tam je už bůh ví jak dlouho a já pamatuju za svých školních let na Podskalské, tady, že jsme vždycky vyhledávali ve vlaku, jestli je řazen plzeňský vůz. Jak se podaří, že se dostane mini pivovar na takový, dá se říct, exkluzivní místo? Tak teda to zase na mě, asi spíš tady ta otázka. No já jsem tam taky těhotná, nesila těhotná. No vlastně to vlastně nedodává do těch vlaků, nedodává pivo přímo jako České dráhy. Není to jako vlastně, nejsou to České dráhy, které by provozovaly ty jídelní vozy. Je to firma JLV, jídelní lůžkové vozy, která je vlastně oddělená majetkově od Českých drah. No a tady tam vlastně zajišťují veškerý ten servis, jako vaří tam ty jídla, mají tam prostě, vaří tam čaje, kafe a mají tam i různý další pivo mezi nima. No a vlastně oni jednou udělali takový výběrový řízení, do kterého nás pozvali i mezi ostatníma pivovarama a chtěli vlastně si nechat vařit svoje vlastní řemeslné pivo. No vlastně jsme tam přišli nějak s Kájou, že jo? Ty jsi byla těhotná tenkrát? Strašně tenkrát, to jsem byla v 8 měsíci. No a prostě jsme si rozuměli. Asi jsme říkali nějaké ty správné věci. Měli jsme teda i vlastně obrovskou výhodu v tom, že jsme měli přístup ke stáčecí lince v Zichovci, kde jsme vlastně stáčeli všechny naše piva. Takže jsme se nehrozili toho, že oni na nás jako řekli, že jo, prostě může to být, já nevím, 2000 až 20 000 flašek prostě za 3 měsíce třeba. Jo. Vůbec, oni vlastně tenkrát vůbec nevěděli, kolik se tam prodá. A my jsme, vzhledem k tomu jsme věděli, že to můžeme vlastně hodit na tu stáčecí linku v Zichovce, že to s klukama nějak domluvíme, tak jsme se toho nebáli. Nutno dodat, že je vtipný, nevím, kdo všechno tam byl v tom výběrovém řízení, ale spousta pivovarů, kteří tam skutečně byli pozvaní, tak se nás teď zpětně ptají, jak jsme se tam dostali. Důležitý číst e-maily docela. Jo, je to tak, to.